Jsem Miloš Slaný, pracuji v Meopti Přerov jako produktový manažer. Naším dlouhodobě nejúspěšnějším puškovým dalekohledem je Meostar R1 3 až 12x56. Vedle vynikajícího obrazového výkonu poskytuje jednu obrovskou výhodu a to je charakteristický poměr a nejlepší poměr cena-výkon. Za relativně solidní peníze dostanete to nejlepší, co je na trhu dneska k dispozici.